Takže nazdar lidi, mé jméno je VC a já vás vítám u našeho úplně prvního videa ze hry Pixelmon z MC Titanu. Dobře, takže jsem si rozhodl natáčet, toto je úplně moje první let's play, jsem si rozhodl, aby jsem tady něco natáčel. Takže se rovnou asi do toho pustíme, je to klasický Pixelmon na MC Titan. Ke stažení budete mít i můj launcher na MC v popisku videa, je to mctitan.cz, takže se na to můžeme rovnou vyhrnout. Jako první asi se musíme nějak dostat do přírody. I vidíte, máme tady nějakých 10 pokébalů. Co to je? Tady 10 pokébalů tady máme. A hned se do toho můžeme pustit. Nějaká invaze mimozemšťanů tady. Takže hnedka si nakupíme nějaké dřevo. Let's play bude probíhat asi v 30 fps nejmíň. Protože můj počítač není až tak strašně výkonný. A jestli mi chcete dávat nějaké rady, určitě mi napište do komentářů. Tak, tady máme trošku třeba. Kam spadlo to poslední? Pojď sem. Hop. Tady si skácíme ještě jeden. Tak, jako hlavní si to opracujeme. Uděláme si crafting table. Z pár tyček si uděláme. Jo, jako prvního Pokémona jsem si vybral Squirtla. Tady se můžete podívat. No. Je to vodní, speed 11, defense, Summer Moves, má tady také útoky. Jeho nejsilnější útok je Power 50 a tento má taky Power 50, oba dva má. Tak. Co je? Tak. Takže jako první začneme, teda si uděláme nějaké dřevěné nástroje, potom si uděláme nějaké kamene, vrhneme se asi na chvilku do podzemí. A potom se vydáme asi až v příštím díle se zařizovat Pokémony. A dům. Tak, tady pomaličku se jdeme. Skočíme do vody. Tak, tady vidím hned tu šuhli. Tak to uhlí si vykopeme. Ježiš, já jsem si nezapl stopky. Wait. Omlouvám se za menší zdržení. Tak. Můžeme se do toho vrhnout. Jinak plánuju točit série z Dinocraftu, Sweet the Beast a z takých těch technických modů. Rád vás něco naučím, anebo naučím a rád sebe něco už. Takže tak. Vždycky půjdeme, crafting table si sebou vezmeme, protože tam vidím další uhlí. Přeskočíme vodu. Tak, hezky se tady začneme kopat. Tak hezky. Určitě se můžete podívat i na můj Twitch kanál, kde streamuju Sunday Show. Jsou nějaké LOLko, Counter Strike a také. Jak to znáte? Tak, 21 uhlí si myslím, že by stačilo. Ale co pak to tam máme?
Tady podíváme. Nic tam není. Dobře. Takže se asi rovnou vrhneme do podzemí. Tady jsem kopal tu uhlí, že jo? Ano. Tady se asi rovnou kopneme do podzemí. Aj, už je to tady. Opoždění. Opoždění je tady jenom málo kdy, no. Je další uhlí. Jako první si teď ještě vykraftím nějaké torčky. Tak. Tady zvedneme torčku. A jdeme kopat. Aj, voda. Potopa. Dobré. Tady typu, že bude další voda. Ne, co děláme? Doufám, že tady už žádná ta voda nebude. Se tady vrhneme v žolu. Kratě, aby jsem si mohl udělat ten kamenný krumpáč. A sekírku, ta sekírka se bude taky hodit, tak radši na dřevěnou, aby se mohl tady dát to. Aha, ze sekírku se dělá reska. Takže tady vykopu jenom 3 cobblestony. Aby to tak dlouho netrvalo, když budu ničit ten crafting table. Omlouvám se, jsem ještě pořád nachlazený. Tak hezky se tady dokupujeme ten zbytek uhlí a vrhneme se už asi do podzemí. Tady vezmu ještě ten crafting table. Šup. A jdeme dolů. Torčky máme. Jídlo hunger bar tady neubývá. Určitě, jestli se chcete za mnou připojit, tak jsem říkal na začátku videa, tak můžete, stačí najít na stránky mctitan.cz. Nahoře vpravo je jak se připojit a tam jsou různé jejich mody. Můžete se připojit za mnou na Pokemine, anebo se připojit třeba na Feed the Beast, Dinocraft, anebo Teroby. Určitě to z vás zná. Ale tady jsme našli, to nevypadá na železo. To je bauxit, ten je na houby pro mě. Navíc ho nevykopu tímto krumpáčem. To si dáme sem. Tak a jdeme se vrhnout zase do podzemí. Ježiš, ty vogo. Já se tak strašně lekl. To mi nedělejte. Bezpečnost především. Dobře. Můj parkourska mě ještě nesklamal, no. Já potřebuji najít nějaké železo, že? Jo. Bych mohl vykupat i toto. Dobře, tady jsem našel na nějaké železo. No, to je zase bauxit. Dobře, takže tady projdeme trošku dál. Tady mám železo. Mám se. Ježíš, jedno železo. To je moc teda. A tady máme další. Si ho hezky vykopeme. Tady si uděláme menší základnu. Ježíš, jsem vykraftil 2, no nevadí. Já si myslím, že tady by jsem si mohla udělat tresku a zatím se tady chvilku zabydlet. Co myslíte lidi? Tady si udělám tady takto truhličky. 2 přesně. Jo, dobře, já jsem dneska šikovný. Tak a tak, šup. Hop, hop. Uděláme si tady resku. Šup, šup, šup. To mám u sebe. Bože. Tak, už je to snad v klidu. Dobře. Tady si vyskáčeme trošku nahoru. Hop, označíme to. Tady doufám, že jsem si nezlomil nohou teďka. To by bylo nemilé.
Jak je to velké. Už bych to asi dal někde tady. A pojmenuje My House. Aha, to už existuje, takže My House 15. Fajn. Takže jak budeme cestou zpátky, trošku se to je osvítíme. Počkej, tady je jaká obtížnost? Tady je normál, jo, takže se to je radši osvítíme. Aspoň trošičku. Když tak mi poraďte, jestli ty čáry jsou nějaký bug, nebo jako vůbec netuším, co to je. Takže tady si hodíme vypalit nějaké to železo. Tak, tady to ještě trošku osvětlíme. Když tak mi můžete napsat, k čemu je ten bauxit, protože to vážně netuším. A tady si asi vykopat to zbylé uhlí, co tady je. A nějak se tady pomaličku zabydlím. Hele, 60 fps, nějak nám to jede plynule. Co se stalo? FPS 30. Takže nám ty FPS skáčou, jak můžete vidět. A zase máme 60. Když tak, kdybyste chtěli vidět, tak natáčím přes Fraps. Tak, hezky si dotěžíme to uhlí. Půjdeme k té peci, asi si vytěžíme tady to železo a podíváme se ještě asi hluběji. Tak. To je zatím všechno, co se můžu udělat, tady si odložím kámen. Počkej, asi tady jenom ujistíme se, že mám tu resku. Ano, mám tady resku. Tak, hezky. A tady tak, to bychom se mohli podívat dolů, nejdřív si ještě dodělám tady tento kamenný krumpáč, potom se přehodím na ten železný, kdybychom náhodou našli nějaké diamanty nebo něco. Vždycky se tady osvětlíme. Ne, to jsem nechtěl. Tak a jdeme dole. Je redstone se vždycky hodí. Takže si tady hezky vykopeme redstone a kopeme dál. Když tak mi napište, jaké Pokémony vám do dalšího dílu se snažit chytit. A já se teda pokusím splnit nějaké ty vaše úkoly, udělám si tady tabulku úkolovou. Takže doufám, že se vám zatím tohle video líbí. Už to tady asi za chvilku ukončím, jenom najdu nějaké ještě orečko. Nějaké orečko. Tady máme ten iron. Takže si tady dotěžíme iron. Hezky. Je, ježiš. Ten iron ale chci. Je to mi iron. Ale co pak to tam máme? Jo, tak každopádně tam se podíváme do příštího dílu. Takže vždycky si tady vyskáčíme nahoru. Odložíme si nějaké ty věci. Takže necháme si vypálit tady tento iron. Z toho si potom uděláme nějaké ty věci. A každopádně já bych to asi pro tento díl ukončil, takže mějte se fajnově a ahoj.